V rámci 9. ročníku Mezinárodního hudebního festivalu jsme přivítali dalšího ze zahraničních hostů. Tentokrát to byl maďarský varhaník István Matyáš. Ištváne, v první řadě velká gratulace. Nebývá častým zvykem, aby na varhaních recitálech publikum po koncertě stálo, takže v první řadě gratulujeme. István, elsősorban nagy gratuláció. Nincs annyira sokszor, hogy az emberek felállnak a koncert után, ebben bazalikában, hát egy óriási gratuláció. Moje první otázka bude směřovat k dnešnímu programu. Slyšeli jsme úkolu německých autorů, ale i autorů maďarských. Můžeš nám říct, jak jsi vybíral ten program? Az első kérdés arról van, hogy hallottuk német előadókat, nem előadókat, hanem szerzőket, német szerzőket és magyar szerzőket. Megmondhatnád, hogy milyen, hogyan válogattad, vagy miképp válogattad ezt? Mindegyikhez tartozik valami kis ötlet, hogy miért is került pont ez bele a programba. Ke každému patří takový malý nápad, proč právě se dostal do programu? Azzal kezdeném, Bach, ami a keretét adta a koncertnek, ugye az orgonai irodalomnak a megkerülhetetlen oszlopa, tehát az az oszlop, amin áll az egész orgonai irodalom, illetve ez hát az a patlózat is, amin az oszlop áll. V první řadě Bach je sloup, to je v podstatě absolutní i základ celého varhaního, celý varhaní tvorby ve světě, vůbec celkově historii, že Bach je pro něj sloupem a až i základama varhaní hudby. És aztán ő hozzá kapcsolódnak a többi német szerzők, akiket választottam. Ugye Schumannnak a BACH fúgáját, amit játszottam, azt a Bach nevéből épített zenei anagrammára írta Schumann. No a vlastně z toho Bacha vychází i další německý autoři, právě třeba u Schumana, kde jeho BACH, tak vlastně anagram, který vychází z Bachova jména. Másrészt ugye Schumann név van, mert idén lett volna 200 éves Robert Schumann, és hát ennek is mindenképpen szerettem volna egy kis hangsúlyt adni. A rád bych chtěl právě ještě zdůraznit, že vlastně letos je rok Roberta Schumana, no a rád jsem bych právě tím dal zdůraznil právě jeho autorství, jeho tvorbu letos. A másik német szerző Mendelssohn, ő pedig úgy kapcsolódik a történethez, hogy ugye ő volt az, aki a Bach Máté Pasiót újra megtalálta és újra elővezette, és ő kezdett ismét lejegyzett orgonazenét írni. Hát mindenképpen erős Bachi mintára, tehát az ő prelúdium és fugája, amit játszottam, annak az előképei történelemben azok a Bach prelúdium és fugák. Další autor, který je Mendelssohn, tak v podstatě se váže taky samozřejmě k Bachovi, protože byl po dlouhé době, který Bacha zase nějakým způsobem neobjevil, to snad ne, ale se ho vlastně jako jakým způsobem uvedl do světa hudby a byl hodně, velmi byl ovlivněn Bachovou hudbou a všechny ta fuga, která vlastně vychází z Bachových jakoby, melodií, nebo jak bych to přeložil přesně. Iž možná maďar szerzőkhöz. A teď maďarským autorům. Ugye liszten veszekszik Európa, hogy ő osztrák volt, magyar volt, francia volt. Ja. No, u Liszta to je taková zvláštnost, že prostě k Lisztovi, nebo o Liszta se hádá celá Evropa, jestli byl Rakušák, Maďar, Francouz, prostě celá Evropa by ho asi nejspíš chtěla, ale Európerként hoztam én őt, tehát egy olyan szerzőként, akit nem érdemes nációk alá sorolni, hanem aki tényleg egy egész európai kultúrát, tehát egy egész európai kultúrában jelentős. Přivezl jsem ho teď volna něj jako evropskýho
autora a nemá smysl ho zařazovat do žádných vlastně kultur jakýchkoliv jako nacionálních nebo jako myslím, konkrétních, ale jako přinesl jsem ho jakoby evropského autora, který je významný pro Evropu a významný vůbec pro hudební tvorbu. És a másik magyar szerző, akit ön ma este játszott, a Mantalfi Zsíros Dezső, akit méltatlanul elfeledtek a világban, Magyarországon már amennyire, de ismert. Ő Bartókkal egy évben halt meg, de nem is lehetne különbözőbb a kettőjüknek a zenei nyelve. Tehát Antalfi egy impressionista, némi jazzes hatásokkal dolgozó zeneszerző, akinek ma egy kis karakterképét játszottam. Druhý maďarský autor je svým způsobem tak trošku neprávem opomíněný autor, který dokonce ani v Maďarsku není zase až tolik známý, jako by si zasloužil Istvána. Přestože teda Maďarsku je znám, ale ve světě nebo v Evropě ne. Přestože umřel jako jiný významný maďarský hudební skladatel Bartók a jeho hudba je teda zcela jiná než hudba Bartóka, právě proto možná, že je trošku tak jakoby zapomínán a až skoro to bylo zajímavé, co pro mě řekl, že až skoro jazzové tóniny ve varhaní hudbě a hrál vlastně jeho jaksi nebývá tak často zvykem, aby tento nástroj zde v Bazilice všech svatých zněl koncertně, zněl nádherně ve tvém podání. Chci se tě zeptat, jak se ti hrálo na varhany v Bazilice? Nynč, Zemrek, nynč nekou zaspojí, to je Ezo orgán, když mu děl na to pátrovi, ten potřeba mal jen koncert, hoď uriáš jen koncert, tát, it est, így, ezt azon nem lehet hallani, ahogy már ma már egy párszor, hogy miért volt ezen az orgánon játszom, az a kérdés, az egész, hogy tudtad megcsinálni ezt az egészet ebben, hogy ez így hangzott, milyen óriási. Egyrészt meg kellett szoktam a hangszert, tehát én megmondom őszintén, hogy tegnap 5 órát ültem ezen az orgonánál, és az első néhány ütem után úgy éreztem, hogy ebből se lesz semmi, mert a pedálok a mai normához képest el vannak tolva, tehát máshol találom a pedálbillentyűket, mint ahol általában. Tak v podstatě, že to bylo tak, že jsem přišel včera, kluci se mluví za něj, a vlastně včera jsem zkoušel 5 hodin, ale po prvních chvílích, po prvních 2 minutách jsem si myslel, tak to je taky v pytli. Protože tyto varhany mají úplně jinak pedály, nežli je v současné době zvykem. A v podstatě nemohl nějakým způsobem najít vůbec systém, jakým způsobem na těch varhanech bude hrát. Proto v pytli. Ale és még annyit azért hadd tegyek hozzá, hogy az orgonának a billentése rendkívül nehéz. Tehát nem hiszem, hogy játszottam már valahol olyan hangszeren, ami ennyire nehezen járt volna. De ez is némi tréninggel azért hozzá lehet szólni. A ještě bych tam chtěl podotknout velmi důležitou věc, že při úderu, nebo nevím, jak se tomu přesně říká, úderu na klávesi, je ohromně těžký a že vlastně si myslím, že jsem ještě na takhle těžkých varhanech v životě nehrál, ale protože jsem trénoval, tak mi to taky. Tak to je dobře, že jsi trénoval. Bylo jo, to znát. Jo, hoď. Probám to dva dělat tréninky. Moje poslední otázka nebude hudební.
Ptám se na ní všech hostů festivalu. Pro tebe možná bude trochu těžší, protože jsi cizinec a v České Lípě jsi od včerejška, ale i přesto. Jak na tebe Česká Lípa zapůsobila jako místo? A tuto šoky, když oschuť, hogy érzed magad itt Csesztál Lipán, mert először vagy itt, és hogy van ilyen, hogy is mondjam, személyes hozzáállásod a városhoz, vagy a környékhez, nem csak a városról van szó. Azt kell mondanom, hogy nagyon-nagyon barátságosak voltak az emberek, akikkel én itt találkoztam. Tehát nagyon kedvesen fogadott mindenki. Így ma este ez azt hiszem megint érződött. Musím říct, že tady mě přivítali všichni neskutečně přátelsky. Ostatně po tom koncertu je to, myslím, i cítit. És még azt is hadd mondjam el, hogy ahogyan vonatoztam idefelé. A ještě musím říct, že vlastně jak jsi jaký vlakem směrem k České Lípě. És ugye az utolsó körülbelül 50 kilométeren, 60 kilométeren a táj nagyon, tehát ahhoz kezdett el hasonlítani, mint én, amit gyerekkoromból ismerek az Zalaegerszeg környékéről, ezekkel a lágy dombokkal és ezzel a kellemes őszi hangulattal, amit én egyébként is nagyon szeretek. Tehát ebben az évszakban nagyon szívesen. Takže když jsem jel tím vlakem, tak vlastně těch posledních 50 kilometrů mi připomnělo vlastně kraj i s tím podzimem a takový to mírně zvlněná krajina mi připomněla rodiště Zalaegerszeg, kde jsem vyrůstal a v podstatě je úžasná jako jednak to ročné obroční období, kdy to je krásně vybarvený a jednak vlastně ta zvlněná krajina, kde Štván vyrostl. Hostem 9. ročníku festivalu Lípa Muzika byl tedy maďarský varhaník István Matyáš. My jsme také měli možnost slyšet maďarštinu a to díky překladu, o který se postaral Attila Vereš, výtvarník a člen týmu Lípa Muzika. Ištváne, ještě jednou díky, že jsi přijel a ať se ti daří. István, még egyszer köszönjük, hogy eljöttél, és sok rengeteg sikert kívánok a többi koncerthez és a többi munkához. Nagyon szépen köszönöm. Mi köszönjük.